Také v Plzeňském kraji proběhly o víkendu krajské volby a jejich jednoznačným vítězem je hnutí ANO, které získalo téměř 39% hlasů. V následujících 4 letech tak náš kraj povede právě ANO spolu s hnutím STAN a uskupením Pro náš kraj. Pravidelně chodím v podstatě ke všem volbám. Proč? Zajímá mě politika, zajímá mě, kdo bude vést jako kraje, obce a i v podstatě parlament a tak dále. A chodím pravidelně, no protože jsem občan České republiky a záleží mi na naší zemi. Chodím volit pravidelně, když jsou volby, člověk by se měl nějak vyjádřit. Volby poznamenala poměrně nízká účast voličů. K urnám dorazilo jen 32,5% oprávněných voličů. Tak ta účast byla nižší než před těmi 4 roky, což mě osobně trošku mrzelo. Každopádně třeba počasí po 14 dnech vytrvalých dešťů se udělalo konečně hezky. To mohla být jeden z těch aspektů a ten druhý to, že to byly v krátké době již druhé volby, tak to si myslím, že i tou volební účastí mohlo trošku zamávat. Důležité je, že v regionu proběhly volby bez incidentů a komplikací. Na rozdíl od krajů postižených velkou vodou se volilo na tradičních místech a komise neohlásily žádné problémy. Rychlé bylo i povolební vyjednávání, kde se na koalici domluvili subjekty, které už nyní spolupracují. Ze hry ale vypadli Piráti. To nějaký fakt, který vlastně reflektoval ten volební výsledek, který si myslím, že byl extrémně ovlivněn právě tou celonárodní politikou. My jsme se hned večer po volbách kontaktovali se hnutím ANO, které prostě naprosto jednoznačně vyhrálo a měli jsme i tu informaci, jakým způsobem budou pokračovat ta vyjednávání v podstatě od těch, kteří získali nejvíce hlasů. My jsme byli z tohoto hlediska až na tom posledním místě a ta vyjednávání dopadla a ta koalice se domluvila dříve, než se vlastně v tom řetězu došlo až k nám. Hnutí ANO získalo v 55 členem krajském zastupitelstvu 24 mandátů, hnutí STAN 8 a uskupení Pro náš kraj 4. Budou tak mít pohodlnou většinu a zbytek stran zůstává v opozici. Víme, kdo co bude mít na starost. Rada je ze zákona 11 člena, to znamená, že dojde k jejímu rozšíření. Začnu tím, že uskupení Pro Plzeňský kraj má jednu pozici, což je IT a evropské záležitosti a Starostové a nezávislí mají dvě pozice, to znamená dopravu a kulturu. Na nás bylo zbývajících 8, já bych jenom řekl ty základní, což je školství, zdravotnictví, sociální systém, ekonomika, předpokládám i hejtman, což by měl být já. Co by tedy současný hejtman vzkázal svému nástupci, který ho ve funkci a kanceláři vystřídá? Každý si nese to své hejtmanské DNA do té kanceláře sám. Určitě každý sleduje i ty své předchůdce a chce věci dělat podobně, chce věci dělat třeba naopak jinak. Já si nesmírně vážím toho, že a jsem hrdý na to, že jsem celou dobu toho svého funkčního období byl mezi občany v Plzeňském kraji. Poznal jsem stovky, tisíce lidí a za to jsem nesmírně rád. A musím říct, že to je ta věc, která mě obohatila nejvíc, být mezi obyčejnými lidmi. Plzeňská Lokomotiva hostila další ročník cestovního veletrhu ITEP 2024. Svým způsobem byl výjimečný i tím, že tam dorazili zástupci destinací, které poničili, neli prakticky zničili extrémní záplavy z minulého týdne. Ten letoční ročník je jednak výjimečným počtem těch vystavovatelů a já věřím, že třeba překonáme ten návštěvnický rekord z toho loňského roku. Nesmírně si vážím toho, že dorazili i vystavovatelé z těch regionů, který jsou vlastně momentálně zasažený povodněmi a i přesto sem přijeli a myslím si, že třeba zrovna tyto regiony budou právě tu potřebu z hlediska turistického ruchu potřebovat v těch následujících letech daleko nejvíce. Kromě těch tradičních stánků, které tady jsou, se dnes letos změnila trošku věc, kdy nevystavují jednotlivá města, aspoň v těch našich oblastech, a vystavují destinační společnosti, což je posun v turistickém ruchu, který pro laika je ne úplně tak marketní, ale pro pracovníky v turistickém ruchu velice důležitý, protože je rázem někdo, kdo propaguje celou oblast najednou. K tomu je velice důležitá integrovaná doprava. I tady jsou novinky. Tak my se snažíme podpořit cestovní ruch tím, že máme celodenní jízdenku Turista Plzeňském a nově, a už se hodně lidi učí, Turista Plzeňském a Bavorském. Stezky mi zajímají. Proč? No, protože ráda chodím. Já to teď obcházím, no a docela je to zajímavý, jo? No, já spíš takhle ty památky, hrady, zámky, takovýhle ty města okolo.
je tady nová mapa Karla IV. Nádherné věci, je třeba se na to podívat, je třeba to obejít a zvláště pak je připraven program, edukativní program pro školy, který vyplňují jednotlivé otázky na různých stanovištích a účastní se té soutěže právě o ty mapy toho Karla IV. No a pro občany, kteří jsou zvídaví a projdou příslušné množství stánků, tak na stánku Plzeňského kraje najdou jako rychlou odměnu brýle na kolo a dvakrát za den se bude losovat cena okoloběžku nebo kajak. K propojení regionů přispívají právě destinační agentury, které tady byly zastoupeny. Jsme tady se dvěma stánky, máme naproti sobě, protože na jednom stánku prezentujeme úplně jako tu klasickou nabídku jižních Čech jako dovolenkového regionu, takže samozřejmě pěší trasy, cyklotrasy, samozřejmě památky, historická města, co se různé aktivity, aktivní dovolenou, rodinnou dovolenou. No a ten protější stánek, ten se věnuje našemu projektu, který je přímo zaměřený na pěší turistiku. Je to projekt, který máme dohromady s Plzeňským krajem a Turistický spolek Východního Bavorska, Turismusverband Ostbayern. A je to projekt dálkové pěší trasy Goldsteig, neboli Zlatá stezka.